A si zahrajete? Rock, paper, scissors! Ukaż to! Ukaż to! Takhle vypadáš, man! Ty vole! Banán jak svině! Počkej! To je dobrý banán! To je dobrý banán, kámo! Jseš dobrý? Tímhle to ještě... Počkej, ať nám něco zbyde, nějaké banány. To už je pozdě teda. Ty vole, podívejte na to. Trošku celebritka tady. Zarec.